Moje priorita je pořád zoo, Alberte. To ty máš na prvním místě svůj osobní prospěch a neštítíš se ničeho. A taky na to doplatíš. Ty mi ještě budeš dávat kázání. Dobře, řeknu ti to takhle. Máš padáka. Co? A za co? Za co? Za neetický jednání, za to, že jsi byla opět v pracovní době někde pryč, za to, jak jsi drzá, takový lidi prostě u nás v zoo nemají místo. S Bohem. Tak to říká ten pravej. Nazdar, Pavle. Myslel jsem, že máme dohodu, že nikoho vyhazovat nebudeš. Tohle je výjimka. Prostě nemůžu akceptovat jejich chování, poškozuje všechny ostatní. Mm-hmm. Já taky ne. A proto tě odvolávám z funkce. Cože? Odvolávám tě z funkce ředitelem. S okamžitou platností. Pavle, neukvapuj se, pojďme to probrat do kanceláře. To přece nemůžeš. Ale můžu. Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.